přátelé, sedím tady pod ořechem, navštívil mě přítel, kamarád, Luboš, a povídáme si o životě a o duchovnu, a teď mi on použil nádhernou větu. On mě jako zkoušel, co si, já už ho takhle ukážu, je za mnou. A Luboš teďko, prosím vás, mi položil otázku, co si sebou vezmeme jako... Po smrti. Já jsem řekl, vezmeme si zásluhy. To mi přišlo ještě moc takový profitní. Tak jsem se opravil a řekl jsem, vezmeme si poznání. To jsem řekl, že jo. Zásluhy a poznání. A Luboš zase zavrtěl hlavou. Luboši, prosím tě, co si sebou vezmeme? No, je to jednoduchý. V podstatě si odneseme vědomí, protože my jsme to vědomí nikdy nestratili a my z něj pocházíme. Neexistuje nic jiného než vědomí a bytí. Univerzální bytí. A my ho v sobě, toto vědomí, neustále nosíme, aniž bychom si to příliš uvědomovali. My si myslíme, že všechno je mysl. Ale to tak není. Vědomí je to, co tu naši mysl pozoruje. Co si ji uvědomuje. Co ji nehodnotí. A to je to, co v momentě smrti zůstává a přenáší se dál. Buď to do dalšího života, nebo se vracíme zpátky do toho zdroje. A ten zdroj, to je to vědomí. Co ti naučila buddhistická meditace, konkrétně vipassana? Ne, vipassana, to jsou tři druhy meditace, které se propojují. A ta vipassana, ta je o tom, že právě v momentě, kdy člověk prochází smrtí, tak už jenom pozoruje. Už jenom vidí prostřednictvím toho vědomí, co se odehrává. A mimochodem si uvědomí, že ta smrt je to nejpřirozenější, co nás v životě potkalo. A není třeba se toho obávat. Zatímco mluvíš, tak poprvé teďko tady vysvětlo slunce v dnešního deštivého dne. My ještě, když jsme spolu telefonovali a domlouvali jsme se na návštěvě, tak já jsem zrovna řešil video jednoho člověka, který říká, že je osvícený a vehementně to obhajuje. Ty jsi se tak pousmál, a co jsi mi na to řekl? Ne, já to nebudu hodnotit, protože každý má své nějaké, svoji cestu a své problémy a svoji životní situaci, a z toho třeba vychází nějaké tvrzení, které se nemusí zakládat na pravdě, a je jednoduché si to ověřit, ale to zase už je jiná kapitola. No, ale řekl jsi mi, že osvícený nikdy nehovoří... Osvícený to o sobě nikdy neprohlásí. Ano. Natož, aby to obhajoval a hádal se o to. Ne, to už vůbec ne. Ne, to jde úplně mimo. To nemá vůbec smysl diskutovat. Proč osvícený to o sobě neprohlásí? Protože nemá tu potřebu. Světlo nepotřebuje... Vůbec nemá tu potřebu. Světlo nepotřebuje... Světlo prostě svítí. Je možno tak říci? No, to ano, ale potom to je ještě jiná diskuze, co je to světlo. Dobře. Takže to s tím až příliš nesouvisí. Co je v životě důležitý? Rozhodnutí. Ale... To je to nejdůležitější, správně se rozhodnout. Kvůli tomu jsme tady. Mám to chápat v souvislosti s tvým předchozím, než jsem zapnul kameru, vědomě se postavit na stranu dobra? V každém případě. To je to, kvůli čemu jsme tady. Co? No, postavit se na tu správnou stranu. To si každý musí rozhodnout, která je pro něj správná. No a ta správná je samozřejmě ta pozitivní. Proč život bolí? No, protože neděláme správná rozhodnutí. Pro ty, kteří je dělají, tak nebolí. To si všechno děláme sami. To je už jenom na nás. To je to, čemu se říká svobodná vůle. Ta svobodná vůle nás vede životem, a buď to nám dělá radost, anebo nás bolí. Na Goša videa se často dívají lidé spíše začínající, probouzející se na duchovní cestě. Co by si takovému bratrovi nebo sestře, která třeba ještě ani nemá jakoby oporu v okolí a pochybuje, je takzvaně divná. Co by se řekl takový sestře nebo bratrovi na posilu? Že se dal na správnou cestu, ale nesmí se nechat svést do slepých uliček, kterých je tady okolo nás hrozná spousta. Spousta lidí prohlašuje spoustu věcí, a to nejsložitější na tom je vybrat si opravdu tu správnou cestu. Takže jestliže se ocitli v tvých rukou, tak věřím tomu, že jsou na té správné cestě. V mých rukou doufejme nikoliv, ale děkuju. V tvém okolí. Ale jak to mají poznat? To je hrozně těžké. To je strašně těžké. Na to si myslím, že neexistuje návod. Co by si řekl na otázku a myšlenku, že
v buddhismu neexistuje Bůh. To je přesně ono, protože Bůh jako personifikovaná osoba opravdu neexistuje. Jestliže vstoupíte do našeho zdroje, o který jsem mluvil před chvíli, a to je to vědomí, to je univerzální bytí, tak zjistíte, že tam není žádná osoba. Nic není osobního. To je v podstatě i podstata našeho života teď. My podléháme té iluzi, že jsme nějaké osoby, že jsme nějaká individua, ale tak to není samozřejmě. Já mám takovou osobní mírně au. Říkal jsi jednu větu? Tak to dělám vždycky. Počkej, ještě poslední věc. Já mám takovou osobní heretickou myšlenku, že Buddha o Bohu věděl, či o božském, ale že se rozhodl to zamlčet, protože věděl, jak chytlavá je lidská mysl a že na cestě k osvobození a vyvázání se ze samsáry by to člověku spíše překáželo. Ale můj názor je ten, že Buddha nemluvil o Bohu, protože ho poznal, a teď říkám ho, i když vím, že je to špatně, protože ano. Tam opravdu není nic osobního. Je to neosobní bytí. Ano? Ale on to řekl přesně tak, jak to je. Ale křesťanství později to zjednodušilo. A protože, jak ty správně říkáš, lidi se jako chytí radši těch jednodušších věcí, že jo? Tak je pro ně jednodušší zosobnit si toho Boha v toho prostě pámbíčka, nebo já nevím, nechci to nějak prostě snižovat, protože to má svoji hodnotu. Ale prostě je to popularizovaný popis toho, co Buddha skutečně viděl. Jo, čili Ježíš podle mýho názoru jakoby udělal buddhismus přístupnějším širokým masa. I když to taky až tak moc není pravda, protože široké masy v Indii a později v ostatních státech taky přijali buddhismus, ale teď je otázka, nakolik to pro běžně smýšlejícího člověka bylo jakoby přijatelný nebo zkousnutelný, nebo nakolik to mohl jakoby vnitřně prožít. Děkuju a na závěr se tě zeptám, co si, Luboši, prosím tě, sebou vezmeme na věčnost? No, zaprvé věčnost existuje. My jsme součástí věčnosti, čili my tam nikam neodcházíme. My jsme pořád v té věčnosti. Ano? My jenom podléháme té iluzi, že jsme smrtelní. Jo? Ale smrtelná je jenom ta iluze, ve které žijeme. Čili až se tam vrátíme, po té, co jsme učinili všechna ta správná rozhodnutí a prokázali, že jsme to hodní se tam vrátit, no tak se zase vrátíme tam, odkud jsme nikdy neodešli, a to je to bytí. Tudíž jediné, co si odneseme, je? Vědomí. Vědomí. Protože to máme pořád tady. Je veliký rozdíl mezi vědomím a myslí, a většina lidí, a i těch, kteří si myslí, že se v tom vyznají, tak to zaměňují. Takže jsou plné knihy tohoto omylu, kdy pojmenovávají mysl vědomím a vědomí myslí. Takže přátelé milí, takhle to je s vědomím a s myslí a s věčností. A pokud se vám do toho ještě pletou andělé, tak je to jenom dobře, protože šíře stvořitelova díla je nekonečná. Přátelé, Luboš se ještě neuvěřitelně rozpovídal, a i když mu je to zdánlivě proti mysli, tak Igorovo poslání je zaznamenávat krásu a poznání. A já tady ten mobil jenom opřu, protože já jsem před okamžikem slyšel nádherný popis meditace. A já to prostě opřu a buď z toho něco bude nebo nebude. Tak. Chtěl jsem ti říct akorát jednu zajímavost. Ano. To je ta, že když se dostaneš na druhou stranu, ano. A jsi tedy součástí toho, ano. Univerzálního vědomí, ano. Tak tam probíhá komunikace. Ano. To není jako, že komunikace mezi individui, jak si to představujeme, ale je to o tom, že v podstatě ty si uvědomíš, že vědomí, tak jako mysl používá myšlení, ano. Tak vědomí používá, ano. Pozornost. Což je zajímavý, protože všechno tady v tomhle našem světě je v pohybu.
Včetně našeho myšlení. Samozřejmě myšlení je strašně neklidný a v neustálém pohybu. Že jo? Naše mysl neustále produkuje myšlenky a všechno možné pocity a tak dále. Tak dále. Když toto vědomí je nepohnutý, je stálý a jenom si uvědomuje, aniž by posuzovalo. A používá tu pozornost na to, aby v podstatě pozorovalo to, co se děje v tom našem si rozparáděným světě, že? Ale proč to říkám je to, že ty, když se ocitneš na té druhé straně, nebo a mluvíš teda toho, o prostřednictvím meditace, prostřednictvím dlouhodobé jistě, meditace. Poté, co tě ta meditace dovedla do tohohle stavu, když jsi se spojil nebo prolnul, si se, jak tomu říkám, do toho vědomí, do toho svého zdroje, tak tam komunikuje něco s někým, to není něco ani nikdo, a prostě probíhá tam komunikace. A ta probíhá tak, že se objeví nějaký jev, ať už je to v tvém bývalém těle, které pořád vnímáš, anebo v tom, co tam prožíváš, a to je to prostě bezčasový, tam neexistuje čas a prostor samozřejmě, ale ty upřeš tu pozornost toho vědomí na nějaký takový to jev a v té chvíli, v ten okamžik se ti dostane informace, kompletní informace o tom jevu, který ta pozornost pozoruje. A je to zajímavé, protože vlastně si uvědomím, že to je kvantová komunikace. Že v ten moment, kdy ta pozornost zaregistruje nějaký jev a říkám třeba bezčasovost nebo neexistující prostoru, tak v ten moment máš všechny informace, které ti vysvětlují, o co jde. A to je jakoby ten balíček těch informací kvantových, které okamžitě máš. A legrace je pozorovat tu mysl, kterou si nechal tam za sebou, jak si to překládá do toho analogový, do té analogové podoby, jo, kdy ta mysl najednou zjistí, že je hrozně pomalá, a jak funguje prostě opravdu tak, že je jako ta píjalka, která nejdřív musí se chytit jedním koncem, potom tím druhým pustit ten první a tak dále. Čili tenhle ten řetězec je opravdu legrační pozorovat, jak vzniká na základě té kvantové informace, kterou si předtím dostali. Ty jsi prvé dokonce použil termín, že při té meditaci člověk zjistí ne jednu věčnost, ale že vidí, kolik je těch věčností. Ne, to nezjistíš, kolik. Jsou zase třeba jiné meditace, kdy se ocitneš v prázdném prostoru, konkrétně si vzpomínám na meditaci, kde rozpouštíš svoje ego. A když už máš v podstatě všechny emoce a všechno to, co se ti v hlavě honí pomocí té vypasánové meditace, až to zmizí, tak najednou se ocitneš v prostoru a najednou vidíš, že těch nekonečen opravdu je spousta. A uprostřed někde zbývá ještě něco takhle malinkýho a to je ten zbyteček toho tvýho ega. Ty na to zaměříš tu pozornost a ono to udělá. A to je až k smíchu, že jsi se kdysi jako zabýval tím, jako říká se, rozpustit si ego a tak to, co to znamená. A budu teda jako vlastně přestanu jakoby existovat nebo podobně. Ne, nic takového, ale ego je pryč. Jo, ta neosobnost se projeví, ten princip té neosobnosti se najednou projeví v plný síle. No ale říkal si o těch nekonečných, to je zajímavý, protože potom se ti třeba objeví něco před tebou v tom prázdnu, najednou něco, nějaká struktura, v tom temnu prostě, najednou nějaká struktura. Ty... že tamhle z tohohle nekonečné až tamhle po to nekonečno něco tak obřího najednou tam vidíš. No a pak by bylo vysvětleno člověk, který věděl, co se jedná, já jsem nevěděl, co to je, že to je vlastně, že jsem pochopil univerzální moudrost. Vypni to prosím. Co potřebuji napít? Napij se, když jsme svobodní. Ale když no, dáváš mi teda v obrovskou injekci, jak jsem zýval, tohle je u mě čištění energetický, to mě taky otevřela ta ája. Jo, já když slyším tyhle ty informace, ty mě tak říkají zvoláš k zodpovědnosti jo. Těmi informacemi. Jo, jako protože ty zapomínáme, kupoval jsem lák, váleček, opravujeme práh symbolicky. 21. srpna, jo, zítra mám narozky.
Jo. No, děkuju. Gratuluju. Děkuju. Gratuluju, že jsem se dožil. Tak vysokého věku. Co jsi to říkal o té smrti? Když se vlastně dotkneš i smrti v té meditaci. Ne, to už je potom, já si myslím, že to je jedna z těch finálních fází takových meditací, kdy si člověk projde smrtí. A to vypadá tak, že se, jak říkám, v tvém mozku prostřed objeví pocit, na který se soustředíš, protože to neznáš. Nikdy nic takového ani podobného záleně si necítil uprostřed, v centru tvýho mozku. No a zaměří se na to a během několika vteřin se prolneš do sebe. Neletíš někam do univerza. Prolneš se dovnitř, do sebe. Takže to není objevení vnějšího světa, ale je to vlastně... Ne. To je rozdíl mezi samsárou, což je veškerý svět duchovní, včetně duchovního. To je materiální i duchovní svět ve smyslu, existují různé bytosti. Ale to všechno je samsára. Čili my můžeme si vzít, já nevím, typicky drogu a začít komunikovat s někým a tak dále, ale to pořád komunikujeme v rámci samsáry. Ale tohle já popisuju moment, kdy člověk pronikne spoza samsáry do toho zdroje. Jo, čili tam je ten rozdíl mezi tím, že se najednou ocitneš v konkrétní realitě, najednou seš v té skutečné realitě a všechno to, co jsi prožíval tady jako tuhle realitu, tak vidíš jako de facto stínohru, která pozbývá úplnou jakoby ostrost. Ty jako filmař, já si víš, o čem mluvím, prostě buď to je zaostřený nebo nezaostřený objektiv a najednou zjistíš, co to znamená vidět zaostřeně. A ty jsi hovořil o tom, že jsi vlastně, nebo budeme mluvit v obecné rovině, že tam se pak člověk dotkne takzvané lásky a ucítí tu lásku, kterou přetaví soucit? Zkus mi to ještě říct. Igore. Víš, vždyť jsou to nejdůležitější věci. To stojí za trošičku. Zkus mi ještě říct to, že člověk se dotkne té lásky, jak to přetaví v tu... Jak je to autentické? To není o dotykání se, to je o tom, že najednou se tím staneš. A ty když projdeš tou smrtí a uvědomíš si, co to vlastně znamená, že to není nic, čeho je potřeba se obávat, tak najednou prostě se tvoje vědomí osvobodí od toho, od té zátěže, kterou máme v tom fyzickém těle. A v ten moment najednou v tobě nebo v tom vědomí propukne obrovské štěstí. A to štěstí se po několika desítkách vteřin promění v lásku. A ta láska ke všemu, která ti prostě umožní se propojit s každou živou bytostí na téhle planetě, tak najednou si uvědomíš, v jakém omylu jsme tady žili a je ti líto a je ti prostě ta láska se přemění v soucit. Je ti líto všech těch bytostí, které tady zůstaly a nevědí o tom. Najednou ty jsi tam a víš to. Takže ten soucit se projeví tak, že chceš jít zpátky a chceš jim to říct. Chceš, aby to viděli tak. Já teď to vypnu a děkuju ti za tohle povídání. Víš, já mám vyzkoušeno, že někdy je nějaký člověk už naťuknutý a někdy mu stačí jedna formulace, jenom tu věčnost nebo smrt podat jinak.